Ryskava docela bůsnutýho, tak na to půjdeme. A je to testovací stream po dlouhé době. Jestli mám správně všechno nastavený, tak těch pár dodělků a ještě dodělám. Takže. Enemy spotted. Proč ten skav musel jít po mně? A ten nejhorší spawn, co může být? State, prosím vás, ty spony můžou být hned vedle sebe. Bude to jednodušší. OK. Jo, všichni ti hrozně moc rozumíme, kámo. Enemy spotted. Potřeba tvoje náboje tam. Okay. Fut! Bože.
Ah, oh, shit. Here okay. We go again. I hear my gun. It's awesome sound from SVD. Okay. Meister proper. Work, comrade.
No, come on. Dávám sluchátka, aha. To ještě ty nejhorší, co můžou být. Vidím ho. Pak se s kavidou jsem OK, tak já jdu ke zdi. I tak to se teleportují ty hráči nebo co? Vybráno. Vyhozený koupa. No, teď to musím... Třeba na to ochotní lidi, co by to stříhali. Už je nějaký trade ten. One punch. Teď jsem zrovna tady, prostě hned na ráně. Thank you.
Už, já myslím, že to tady půjde. Hello, my friend. Tak, budeme tady mít někoho. You are someone who can always make the difference. You are who you are. Change you, don't wait around before it gets too late, 'cause your time is now. Nikol, stand up and make a move. Lebo něco máme. Mopek! Normálně, what the hell? Tak určitě ho chodník, že jsi mi prostřelil nohu, ty idiot. No, tady asi prášek moc nenajdu. Okay. Tak asi proč se mám ten augmentin, že? Jdu si pro tebe. Vy jste normálně nesmrtelný, ne?